Mikuláš se naučil sedět po nožičkách. A ráno se zbudí a už tě i takhle ťape. Takže dobré ráno, Mikuláš. Neuvěřitelné, Mikuláš mě nechal si mýt hlavu. Teď si tady čistíme zoubky. A přejeme vám dobré ráno. Co my dneska uvaříme, Mikulí? No, co dneska uvaříme? Tak, dneska udělám rychlovku. Chleba ve vajíčku. Už se nám to smaží. A Mikule tady všichni hází na zem, viď? A čeká, jestli mu mamka nedá nějaký kousíček chlebíčku třeba, viď? Co tam je? Teď máš talířek? Tak počkáme, než to bude hamání, jo? Pak se nabaštíš. Tak, tady máme Mikuláš snídani. Chlebík ve vajíčku s lučinou a avokádem. Půlka meruňky nebo tři čtvrtě meruňky a rajčátka. Ty mu včera hrozně chutnala, tak jsem je nakrájela i k tomuhle. A přeji dobrou chuť. A já mám to samý, akorát jsem si nahoru dala štíkonoptý semínka a trochu soli. Tak já jsem se i vyfoukala vlasy, nevěřím tomu. Mikuláš teďkon má házecí období, takže on mi tady jenom házel hračky vzduchem. Víš? On je totiž zvyklý, že hází furt balón ke bíbě. Takže se to přehouplo vlastně do toho, že teďkon hází se vším. Jako snažím se to nějakým způsobem korigovat. Ale jsou třeba hračky, kterýma může házet třeba tyhle asi gumový věcičky. Ale když jako tady hází legend, tak to je nic moc. No, no, ty seš teda. Ty budeš rád házet, no asi. Víš? A teď si vlastně foukám jenom tímhle s tím kulatým nástavcem. A trvá mi to asi tak 5 minut a podle mě výsledek je úplně super. Tak jsem ráda, že jsem si umyla vlasy. A tohle se nástavec je fakt boží. Mikuláš tady staví věž a pak uděláme bác, viď? No, počkej, dáme tam tu. No, tuhle tu, dáme nahoru. Tak, a teď tuhle. Tak, hapala už teď. Tak, on jde takhle vedle, viď, no. A uděláš bác? Uděláš bác? Ne. Bác! Ty kostičky toho tak baví, to je úplně neuvěřitelný. Mikulášek teď usnul, já jsem ho uspala na zahradě. Ještě jsem chtěla říct, mám na sobě šaty, které jsem nosila jako těhotná. A já jsem se minule chtěla vzít na sebe do města, akorát jsem zjistila, že prostě, jak jsem byla těhotná a měla jsem větší prsa a samozřejmě břicho, tak mi to všechno odstává a kdybych se vzala do města a někde se předklonila, tak všichni uvidí všechno. Takže jsem se rozhodla, že ještě vynosím takhle na doma, protože stále asi 200 nebo 300 tenkrát v HM-ku a takhle na doma je mi to pohodlný. Takže kdybyste se divili, že tam mám nějakou bouličku takhle na břichu, protože ono mi to prostě, jak je to vytažené, tak to dělá takový dojem, jako bych byla těhotná. Tak prosím vás, nejsem těhotná a jdu vám tady ukázat balíček, co mi dorazilo, protože se na něj extrémně těším. Ty krásu. Jako kdyby tohle teď viděla moje mamka, tak mi řekne, kam to dáš, ale já se s tím určitě poradím a najdu nějaký místo. Tak dorazila poslední kytička od toho webu, který jsem vám ukazovala v předchozím videu, protože tahle ta kytka putovala ze zahraničí, takže to trvalo trošku díl. A je to moje poslední velká vysněná kytka, jakou jsem si přála domů. Jako je fakt obří, takže
jsem zvědavá, jestli najdu nějaký místo, ale určitě nějaký najdu, protože mně se prostě hrozně líbí tyhle ty obří kytky a někam jí narvu a najdu jí krásné místo, kde bude dělat parádu. No a tady už vidím, že jí roste, nebo že jí vylejzá delší lísteček. A je to fakt jako asi nejhezčí kytka. Myslím si, že to jsou banánové listy, mám takový pocit. Nevím, neznám názvy kytek, ale je to prostě ten nejhezčí tvar týhle z té kytky, co jsem viděla, protože oni ji měli i v IKEA, já jsem na ní koukala. A tam prostě měla tři takhle ty velký stonky a nic jinýho. A tahle je vidět, že bude krásně plná, až trošku povyroste. A je teda opravdu nádherná, takže to mám hroznou radost a nechám ji takhle na tom talířku, někam ji sem dám. A zítra na ní koupím někde květináč, protože byste měli s mamkou někam jet. A půjde někam dělat parádu. Koby tu dneska úplná rychlovka. Základ jsem udělala, když se mi Kouda tady hrál u mě v kuchyni. A teď jsem dodělala jídlo, když mi Kouda spal. Nebo spí ještě. Udělala jsem risotto s trhaným kuřecím masem. Kuřecí maso jsem orestovala z obou stran na oleji, potom jsem ho podlila vodou, dělala vařit pod pokličku asi na 40 minut. Pak jsem ho natrhla vedličkou a uvařila jsem si rejži, orestovala zeleninu. Zeleninu jsem použila tuhle stu a tu jsem vám na risotto chtěla moc doporučit. Je z Lidlu, je tam ještě takový máslo v tom, bylinkový, a je to moc dobrý. Vždycky to i skvěle to risotto dochutí. Normálně tam dávám dva balíčky, ale měla jsem jenom jeden, takže jsem ještě využila mraženou zeleninu, co jsem měla od mamky, nastrouhanou mrkev, celer, petržel a ještě jsem tam dala hrášek z plechovky. No a tady jsem dala stranou Mikuláškovi, to je takový nedochucený, tady to jsem ještě dosolená a máme tady oběd připravený. Mám radost, že jsem stihla uvařit. Tak my jsme vyrazili na procházku. Ostavil se u nás ještě Mikulášku v děda, můj taťka. Takže jsme měli chvilkovou návštěvu a teď jsem nás oblíkla. Mimochodem, tenhle ten top, který jsem si kupovala v minulém vlogu na Chodově, je vážně top. Ne, fakt je úplně skvělý, takhle na ty horký dny. No a tady můžete vidět Mikulášku v outfit. Já jsem si vzala ještě tyhle kraťasy, kecky. Prostě máme takový pohodlný outfit na hřiště, na procházku. A říkala jsem si, že půjdeme ven, protože večer mají být bouřky. Ahoj holky! My jsme ještě udělali zastávku na hřiště. Děláme tady takový okruh a pak se stavíme ještě na jedno nejspíš. No a chtěla jsem vám říct, že občas takhle budu natáčet na mobil, protože je to pro mě praktičtější. A když jsem stříhala ten předchozí vlog z toho výletu, jak jsem rozbil objektiv a natáčela jsem právě na mobil, tak jsem zjistila, že ta kvalita není až tak příšerná, jak jsem si myslela, že bude. Nebo prostě jsou nějaké situace, kdy nezvládám hledat foťák a zapínat foťák a držet foťák, tak je pro mě prostě super mít takhle ten mobil a zachycovat to, co bych třeba s foťákem nezvládla zachytit. Takže třeba teďko natáčím na mobil a vím, že je to pro mě mnohem praktičtější takhle venku, tak jsem to jenom chtěla říct. No a Mikulda tady spokojeně leze a já se aspoň chvíli sednu, i když jenom na chvíli. Tak já jsem si ještě po cestě udělala radost. Kdo to tady na mě leze? Koupila jsem si v kytinářství tuhle tu kytičku. Takovou luční. A moc se mi líbí. Takže to je radost ode mě pro mě. A venku to bylo úplně super. Byli jsme venku asi 2 hodiny. My máme další den. Vstávali jsme kolem 7. A já už jsem si na sebe vzala takovýhle pohodlný šaty na doma a Mikulda se tady hraje s novým autem, který jsem mu kupovala, když jsme šli na poštu. A je to první natahovací auto, veď, který jezdí samo. No, takže se tady hraje.
Už jde. No a ještě vám ukážu tady s pánem, kam jsme dali tu kytku. Dali jsme ji takhle do obyváku k sedačce. Ještě na ní musím koupit nějaký bambusový obal. Myslela jsem si, že přes mě bude vidět na telku, ale je to úplně v pohodě. Takže tady máme tuhle krásku, veďmi kulí. A my si pojďme dát něco ke snídaní. Tak, stavíš věž. Tak, ještě, no, paráda. Jestli je něco náročného a je to u nás doma boj, tak je to přebalování a oblíkání. Zrovna to mám teď za sebou, Mikuldu jsem musela přebalit a oblíknout, že jo, dát mu zpátky legínky. No a to je prostě největší challenge, já jsem vždycky ráda, že to vůbec zvládnu udělat. Protože Mikulda už to ví, že jdeme přebalovat, prostě jakmile jdeme do ložnice, jakmile ho tam přebalím, jakmile ho tam dám vlastně ten přebalovák, tak on už je ve vteřině na bříšku a prostě nechce se přebalovat, ani vteřinu nevydrží na zádech. No a máš tam motorku, motorka. Takže jako je to fakt náročné a vždycky si říkám, jo, zvládla jsem to. Protože když je třeba doma Filip, nebo se tady staví moje mamka, tak jako to přebalování je víc v pohodě, když jsme dva, jeden ho zabavuje, druhý přebaluje, oblíká, ale když jsem tady sama, nebo když někde jsme a já ho jdu sama přebalit, tak to je fakt jako vždycky taková výzva, ale zvládla jsem to, takže mám radost. Mikulášek usnul a dneska to bylo docela pracný ho uspat, byla jsem s ním na procházce a vůbec nemohu zabrat, takže asi až po nějaký půl hodině, tři čtvrtí hodině usnul. Ale teď spí už, já nevím, asi půl hodinku na zahradě. No a já jsem vám chtěla dát takový beauty, rychlej tip, co teď používám a co se mi líbí a mám to ráda a ráda bych vám to doporučila. První, co mi vyhovuje, je tenhle ten tuhej deodorant od Alverde z DMK. Hrozně hezky voní, je to vůně pomerančů a je to prostě něco, co je nenásilného, ta vůně je taková příjemná, já nemám ráda deodoranty, který voní jakoby jako parfém a už vůbec nemám ráda takový ty chemický, takže tohle je pro mě super varianta, takže se vám ho chtěla moc doporučit, stojí, já nevím, něco kolem stovky. No a druhý tip je tahle voňavka od značky Revolution, taky z DMK. A já jsem tam viděla prostě řadu takhle nových voněvek od téhle značky a říkala jsem si, že je vyzkouším, zaujaly mě. No a tak jsem vyzkoušela asi ty 4 nebo 5, co tam bylo. A jako všechny na mě byly dost silní, že bych si je prostě stříkla, kdyby šla na nějakou party nebo tak. Ale na takový to běžné nošení se moc nelíbily a ke mně se moc nehodily, byly takový dost kořeněný. No ale pak jsem na závěr si stříkla tuhle tu růžovou, která mě teda moc neoslovila tím obalem. Já moc takovýhle styl nemám ráda. Každopádně, čuchla jsem si a hrozně hezky voní. Fakt mě zaujala na první čuchnutí a je to taková květinková, sladká, ale přitom jako zajímavá vůně. Není to úplně taková ta tuctová. No a stojí asi 400. Já mám takový pocit, že jsem je viděla i na TikToku a že tam někdo říkal, že jsou to jakoby napodobeniny nějakých dražších, hodně známých voňavek. A jelikož já furt používám ty samý dokola, tak je moc neznám, ale třeba to je i nějaká napodobenina, prostě nějaký hodně drahý voňavky a máte to v takový levnější verzi. Já ji používám spíš jako když takhle jdu někam s kočárkem a nechci úplně si dávat drahou vůni, protože já mám tu Gucci květinovou a tam je voní jako neskutečně moc, rozhodně líp než tato. Ale říká jsem si na takový to běžný nošení, když nechci plýtvat tamtu, tak super varianta. Schválně ji vyzkoušejte, až půjde do DMK a třeba vám bude taky vonit stejně jako mě. No a já se teďko navoním. Dám si deodorant a půjdu něco dělat. Nejspíš nebudu pracovat, protože mi nejde internet, takže možná se to rozchodí, možná ne, ale kdyby ne, tak to je asi trošku.
say that I like saying the two of our names, but it would be a painless love and that's the way. Co montujete? Prolejzač utukutu. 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 Je, on ti pomáhá. Děkuji, pane, děkuji, to zrovna potřebuji. Ke snídaní jsem udělala toustíky se šunkou se sýrem. Jak bude má ještě jahůdky. A výba žebra. Tak dobrou chuť. My jsme v autě teďkon a jedeme do Tule. Jdeme se podívat na sedátka na kolo pro Mikuldu. Takže snad něco ulovíme. Moje kolo máme naložené v kufru, aby jsme to vyzkoušeli, jestli to tam bude pasovat, protože je to hlavně pro mě, chci trošku změnu a moc jezdit takhle s Mikuldou občas na kolo. Bylo by to určitě příjemný pro nás oba. To super. No a snad se ženem to, co chceme. Stůle trochu zklamaný, protože na pátý kolo ta sedačka, kterou jsme chtěli dát, nejde, protože to má krátkou jednu takovou tubku. Takže se jdem podívat do Decathlonu, jestli tam mají nosič a na něj sedačku. Protože Péťa dost... tu na nechty. Protože Péťa má plesnivý prst. Suky. Mě se ulomil dneska ráno, takže... No. Takže by i na nechty. A na kafe. A my ti usnu. Na kafe herničky, tam, na kafe. Usnu. Na kafe tam, dobře. Tak jo. All of my friends are doing things. Yeah, well I... Co jsi dostala? Já nevím, co to je. Uvidíme. Jdeme na unboxing. Myslím, že jsi spokojená. Zlato. Jde tam nic nebudu. Tak tohle z toho voňavku jsem dostala od Filipa na narozeniny. A třeba týden potom se mi rozbila. Dobodne. A tak nádherně voní. Nějaký voní. Děkuju moc. Teď se mi tam nemohl nechat. No, děkuji. Tak my už jsme doma. Za mnou můžete vidět spoušť, protože jsem zrovna uvařila oběd. Mikulda se tady hraje na zemi. Má tady vláček, kostičky a tak dále. Takže je to fajn, že jsem to takhle pěkně stihla. Už je po obědě, Filip taky. A... Já si teď dám svoji porci, až to tady trošku pofackuju. Já chtěla jsem vám říct, že jsme byli v Decathlonu nakonec pro to sedátko, nebo sedačku, za kolo. Koupili jsme ji, protože pán nám asi 6x řekl, že to tam bude sedět a že je to úplně bez problému. No a samozřejmě jsme přijeli domů a nejde to tam, takže jsme byli docela jako takový vytočený z toho. Protože jako očekáváte, že když tam někdo je, kdo má radit s tím, tak by vám měl poradit a ne, že přijedete domů a nefunguje to. Ještě když jsme tam měli s sebou to kolo a mohl to vyzkoušet, on se na to prostě podíval a řekl, jo, to půjde, úplně bez problému a nejde to tam, takže Filip se doma najedl a jel zpátky na Zličín do Decathlonu a uvidíme, s čím přijede zpátky. Ale už moc nevěřím tomu, že dneska půjdem na kolo. Jo. Tak jsem se na to těšila a nejspíš to nedopadne. Tak uvidíme. No a k obědu jsem dělala mletý hovězí s fazolema, zelenýma, s klasickýma fazolema, s rajčatem, paprikou, s rajčatovým pyré, s takovým protlakem. No a k tomu jsem udělala špagety. A je to moc dobrý. Kde jste viděl můj narozeninový vlog, tak si možná pamatujete tuhle tu voňavku. Já jsem ji dostala od Filipa k narozkám a asi týden potom mi spadla a rozbila se. A dneska mi udělala radost a koupil mi ji v Sephoře, takže to bylo fakt velký překvapení. Mám z toho hroznou radost, protože ta voňavka
nádherně voní. Já jsem si ji chtěla koupit, ale pořád jsem se k tomu nemohla dokopat. A fakt jako mám hroznou radost. Tak si ji budu šetřit a schovám si ji tam na poličku k ostatním mňavkám. No a ještě jsem vám chtěla ukázat nový nehty. Mě teď strašně baví zelený nehty, takže jsem akorát zvolila zase jinou zelenou, ale nechala jsem to v té stejné barvě, protože se mi to fakt líbí. A ty nehty jsem si nechala co nejvíc zkrátit, protože to pro mě nejvíc prakticky s Mikuldou a navíc se mi ty nehty potom tak nelámou. Takže akorát jsem to prostě obnovila a měla jsem dneska skvělou, strašně rychlou a strašně šikovnou slečnu, takže jsem to měla za půl hodiny takhle nádherný. Je asi o 2 hodiny později. Od té doby, co jsem natočila poslední záběr, tak vlastně pršelo celou dobu. A docela dost, takže na kolo bychom asi stejně nešli. Teď pořád tam jako trošku mrholí a je prostě hnusně. Takže Filip si vzal Mikuldu na chvíli do herničky. My jsme byli včera v herničce, takže jsme se prostřídali a já můžu udělat nějakou práci, dám si kafe a teď mám ještě v rychlosti ukážu moje úlovky z Vinted. Je to pár kousků, ale jsem z nich tak strašně nadšená, že vám je chci ukázat a vím, že vás holy ve videích baví. Takže jdeme na to. No a ještě, abych vám řekla o tom sedátku nebo sedačce na kolo. Já jsem malá, mám velikost kola XS, to nejmenší možný dámský. A to sedátko tam nejde. Takže pan v Decathlonu nám prostě řekl blbou informaci. Takže Philips tam vrátil a nějaký další prodavač mu řekl, že prostě na tohle malý kolo to sedátko nejde nandat. Takže jsem z toho docela zklamaná, nebo docela hodně zklamaná, protože jsem se fakt těšila, že budem s Mikuldou jezdit na kole, ale uvidíme nějak se to vyřeší, buď tohle kolo prodám a koupím jiný, protože to kolo je úplně nový. Nevím prostě, jak to dopadne, ale řeknu vám když tak v dalším vlogu. Já na Vinted nakupuju už docela dlouho, vlastně já jsem si řekla od nového roku, že prostě budu mít nakupovat. A samozřejmě si něco prostě koupím, já nevím. Teď jsem si kupovala na Chodově v minulém vlogu kabát na podzim a kupovala jsem si tam tílko. Jako občas si něco prostě koupím v normálním obchodě, ale fakt z 90% nakupuju na Vinted. Já jsem totiž hodně svoji skříň vytřídila v posledních měsících. Vlastně se snažím od toho nového roku to tak nějak postupně všechno třídit, prodávat, co nenosím. V čem se necítím dobře, protože ten vkus po narození Mikuldy se mi fakt hodně změnil. A říkala jsem si, že co nenosím víc než 2 roky rok, tak to fakt jako pošlu dál. A buď jsem to darovala do klukánku, nebo jsem to prodala. Tohle to není žádná spolupráce. Já jsem se teď měla tenkrát kdysi spolupráce, a tohle to už není v rámci spolupráce, takže jsem vám to nechtěla říct. Každopádně teď na Vinted jsou i polky a já jsem od nich sehnala vlastně všechno to, co vám teď tady ukazuju za pár korun. Oni mají úplně úžasné ceny a třeba teď před týdnem jsem se tam objednala, ještě to nedorazilo, jo, to vám ukážu možná v dalším videu, ale objednala jsem si u jedné slečny z Polska nádhernou bílou halenku, prostě kriflí na takovou lítačku za 24 korun. A i ceny jako těch věcí, co mám tady, byly úplně úžasný. No, jdu vám to ukázat. Jako první vám chci ukázat tuhle tu halenku, která je oficiálně ze Zary a je to moje nejkrásnější halenka, jakou mám. Je to úplně můj styl, hrozně se mi líbí i ten materiál, který se nemačká, je takovej trošku tlustější. Takže si myslím, že tohle to bude kousek prostě na dny, kdy začíná jaro, podzim a je jako hezky, ale chladno. Takhle k džínům to podle mě vypadá fakt skvěle, ale bude to hezký i třeba k nějaký sukni černý a tak dále. Prostě myslím si, že tenhle ten kousek se v mý skříni rozhodně nestratí. Cena byla, myslím si, že i s poštovným, nějakých 220 korun, takže si myslím, že jako fakt super, protože ta halenka je jako nová. Já jsem právě třídila skříň a zjistila jsem, že nemám vůbec žádný halenky. Dost jsem jich prodala, protože už to vůbec nebyl můj styl a nenosila jsem je, právě se mi tam bálila úplně zbytečně. A když takhle jako půjdu na podzim s kočárkem, tak jsem si říkala, že bych tomu vždycky chtěla nějakou hezkou halenku, abych ten outfit aspoň trošku ozvláštnila. A sehnala jsem právě ještě tuhle stu, která se mi teda neskutečně líbí. Teď moc jako si nevšímejte tohle ramínka od crop topu, ale
podle mě úplně skvělá. Tady mám něco, co je úplně můj styl. Fakt jako do toho jsem se zamilovala na první pohled a asi tak vteřinu trvalo, než jsem se to tam objednala. Od té doby, co jsem to našla, protože o tom jsem nemohla ani přemýšlet. To prostě je úplně kousek pro mě. A je to tato ta dokonalá bunda. Opět oficiálně ze Zary. Je teda úplně dokonalá. Prostě takovouhle bundu jsem přesně na podzim schánila a hrozně se mi líbí. Líbí se mi, že není právě celá takhle plišová, ale že jsou tam ty kaky detaily. A podle mě dokonalý kousek prostě k džínům, tričko pod to obyčejné nebo tílko, vezmu kecky a půjdu s kočárkem s Mikuldou ven. Takže parádní, hrozně pohodlná bunda. Ta mě stála víc, ta mě stála i s poštou, myslím si, že nějakých 500-450 korun. Ale i tak je to skvělý, protože je jako nová. No a teď vám ukážu šaty, který jsem ulovila. Tyhle ty šaty jsou od značky Monki. A podle mě je to skvělý kousek na podzim, nebo když je takový prostě chladnější počasí v létě. A hodím prostě k tomu tenisky, nějaké vyšší ponožky, to se mi hrozně líbí. Já vím, že to není vkus každýho, ani tyhle ty šaty. Prostě mi se to ale hrozně líbí. Myslím si, že je vynosím, i když budu někdy zase těhotná, jestli budu, protože prostoru na bříško je tam opravdu hodně. Ale jako hrozně se mi líbí. Jsou teda dlouhý až na zem, nevím, jestli to uvidíte, ale jsou fakt dlouhý až ke kotníkům a je to prostě kousek, který je extrémně pohodlný, když jste máma, protože jdete na pískoviště, lítáte s kočárkem, prostě potřebujete něco, co je dlouhýho, velkýho, pohodlného a tohle to je boží, boží. Hrozně se mi líbí ten kostičkovaný vzor, který mám ráda a ty stály, myslím si, že asi 250 korun, jo, nevím ty, takže úplně nový za pár korun. No a pak tady mám nejnovější kousek, ten mi přišel včera a ten jsem si teda primárně objednávala na doma. Tyhle ty šaty jsem se objednala vlastně z důvodu, že jsem chtěla nějaký šaty na doma pohodlný, protože prostě šaty na doma to je to nejlepší a už ty, co mám, tak jsou jako v děsném stavu. Každopádně, když jsem si je oblíkla, tak jsem zjistila, že rozhodně nebudou na doma, ale budou na krásný letní dny, protože jsou úplně, ale úplně boží. Já nevím, jestli je vidíte celý, jsou takhle nad kolena. Takže jako super délka na léto, tady mají takhle dírku a jsou na knoflíčky. Nahoře jsou volnější, takový poloviční rukávky a jsou děsně roztomilý podle mě a hrozně se mi líbí. Ty jsou prosím pěkně od značky Oysho, jestli znáte, takže jako fakt skvělá značka. A ty věci od nich nejsou úplně nejlevnější a já jsem tenhle ty šaty koupila za 200 a moje mamka říkala, že má pocit, že ještě nejsou ani praný, že jsou fakt jako úplně nový. Že to nemají na vysačku, takže to jsou moje úlovky. Dejte mi vědět, co se vám líbí nejvíc a jsem fakt na ty odpovědi zvědavá, protože mně se asi osobně nejvíc líbí ta halenka, protože vím, že jsem potřebovala nějakou halenku a tahle je fakt jako úplně můj styl a na druhém místě je ta bunda. Jsem taky jako fakt hodně nadšená. No a já teďkon si měl kafe a pustím se do nějaký práce. No a já jsem se přivykla do sportovního a půjdu se na půl hoďku pilates, protože dneska jsem nic moc nedělala, tak ať se trošku hejbu. A potom už budu mít takový klasický večer, takže jdu si máknout. Tak, dneska máme delší den, neděli, poslední den, co budu natáčet. A my teďkon vrážíme do Stromovky, na Letnou, někam na snídani. A jdeme za Nikčou, jejím přítelem a jejím chlapečkem. Už jsme s nimi jednou byli, takže se těšíme a budeme vrážet. Teď to je můj outfit, je tam zataženo, takže jsem si vzala šaty s dlouhým rukávem, tyhle ty pohodlný z FNF, na to džísku, kterou si když tak sundám k tomu takhle konversky vysoký. A tuhle tu tašku plátím, teď mojí hodně oblíbenou. No a budeme vrážet. No
Jo, a to je z dnešního videa už všechno, já moc doufám, že vás bavilo. Pokud ano, dejte like, odběr a sledujte můj Instagram a uvidíme se zase příště. Tak ahoj.